Pedro, tatínek československý Minecraft scény. Sympaťák, se kterým bych si nejenom zahrál Minecraft, ale třeba taky zašel na ryby anebo na čundr. Máme tady další IVPčko. Rozmohl se nám tady takový nešvar. Každý IVPčko je o nějakým Minecraftákovi, o nějakým Minecraft youtuberovi. Takže příště si vybírám já, kdo bude v dalším IVPčku. Já. Dneska tady teda máme Pedra. Z naší IVPčkový pětice je Pedro první tvůrce, na kterého se dneska koukáme, který ještě nemá 1 milion odběratelů. Já když si toho Pedra ale teďka představím, tak mě napadá jenom jedna otázka. Co dělá dneska? Pedro je stále aktivní na YouTube kanálu Pedro's Game. Jeho současná tvorba se skládá převážně z herních videí z Minecraftu nebo z Farming Simulatoru. Pedrova největším cílem je dosáhnout 1 milionu odběratelů. K téhle magické hranici mu už ale téměř rok chybí 20 000 odběratelů. Vydal video, ve kterým řekl, že se na YouTube chystá skončit. To si myslím, že už jako 2 roky asi nevydržím teda, jo. Vím, že ten konec můj se blíží, cítím to. A tohle video bylo vydáno před více než rokem a půl. Videa taky vychází na kanále Petrův svět a je aktivní na Instagramu, kde jeho cestu životem sleduje téměř 500 000 lidí. V moment, kdy se teda podíváme na Pedrův kanál, tak první věc, co mě takhle šokuje, co mě takhle skočí do obličeje, jeho banner. Já si prostě musím rejpnout, sorry, ale mně přijde, že ten hranatý Minecraft skin je Pedrově actually podobnější než ty ostatní postavy. Klasicky, dneska jsme ale teda kvůli historii, tudíž úplně první video nahraný na Pedrovo kanále je, přátelé, nic jiného než Minecraft. Dobře, Minecraftu i Minecraftových youtuberů jsme tady měli už několik, ale tahle Minecraftová série je opravdu speciální a opravdu má jednu věc, kterou se jako vyjímá před úplně všema ostatníma Minecraft sériema. Protože kořeny téhle série, když si teďka rozklikneme tohle video, už ho tady slyším kulišáka, tak úplně první díl téhle Minecraftové série vyšel 15. ledna roku 2012. No a poslední díl téhle série, díl číslo 500, vyšel před 7 nebo 8 měsícema. Což znamená, že tahle Minecraftová série na českém YouTube běžela více než 10 let, což téhle série dělá největší a nejdelší gaming série v historii československého YouTube, což je titul, kterým se Pedro určitě může pyšnit. No a moment, kdy se mu načte a vygeneruje tenhle svět, tak prostě začíná úplně nová životní etapa, že jo. Já se přiznám, já jsem určitě nesledoval tuhle sérii od samého začátku, ale na téhle sérii stejně jako na Pedrovo videích jsem i já sám vyrůstal, takže pro mě je Pedro obrovská součást mého dětství. Actually, já vím o Pedrovi spoustu věcí, třeba i to, co by Pedro nechtěl, abych věděl. Já totiž mám Pedra úplně načtenýho, já totiž vlastním knížku Já YouTuber, což je kniha, která vyšla asi před 8 rokama a zrovna v tom prvním díle byly Matt Bros, Gabriela Heclová, Pedro Steak a Shopaholic Nicole. No a tady se právě o Pedrovi můžu dočíst úplně všechno, ok? Například v době vydání téhle knihy, což je teda před 8 rokama, tak měl Pedro 400 000 odběratelů. Měl 3 kanály, Pedro's Game, Pedro's Fun a Pedro's Voice. O všech těch 3 kanálech se ještě budeme dneska povídat. No a narodil se v Plzni a v Plzni taky žije, takže Pedro je prostě můj člověk. Já jsem se v Plzni taky narodil, já v Plzni taky žiju. Takže my, Plzeňáci, musíme držet pospolu, že jo, Pedro? Pak to ještě nějak vykopu víc. Yes, začínat prvním domem v Minecraftu v jeskyni byla vždycky ta nejvíc efficient věc. A nebo první dům taky stavět v podzemí, že jo, protože prostě nemusíš harvestovat žádný další bloky. Potom samozřejmě Pedro na tu sérii navázal, máme tady 2., 3., 4., 5. díl. Potom Pedro taky rozjel sérii tutoriálu, automatický lektvarový systém. Takže ahoj, já vás zdravím, tady zase Pedro. On už zní úplně komfortnějc. Já jsem se rozhodl, že udělám takový menší tutoriál, že bych zkusil, aby to nebylo pořád takový nudný, jenom o těch let's playích. Po 2 natočených Minecraft let's playích řekl, no tak aby to nebylo takový nudný, jenom samý Minecraft let's playe, tak tady pro vás mám tutoriál, kdyby jenom věděl, že těch let's playů natočí ještě 499. Na ty poslední let's playe od Gonkyho? Tak Gonkyho už si nikdo nepamatujete, to jsem si jistý. Ale... Já jsem tady přetočil, co tady Pedro postavil. Vlastně tady tak takhle advanced redstone user jsem asi nikdy nebyl, abych řekl pravdu. Já jako můj absolutně největší redstoneový peak byl, když jsem si udělal tajný bunkr ve skále. No a do toho super tajného bunkru jste vlezli přes pressure platey. No a ty pressure platey zaktivovaly sticky pistony, které držely dveře, takže víceméně to udělalo tohle. To bylo nejdál, kam jsem se kdy reálně s redstonem dostal. 7. video v pořadí, info poděkování. Takže ahoj. Já vás zdravím, tady zase Pedro. A to bude za 500 odběratelů, jo. Udělat především z důvodu, že jsme společnýma silama překonali hranici 500 odběratelů. Nebo další 4 videa pod tím poděkování číslo 2. Takže ahoj, já vás zdravím, tady zase Pedro, který je nadšený hlavně, nebo především z toho důvodu, že jsme společnýma silama pokořili hranice 1000 odběratelů. On to řekl slovo od slova, úplně stejně jako v tom předchozím. Takže především z důvodu, že jsme společnýma silama překonali hranici 500 odběratelů. Především z toho důvodu, že jsme společnýma silama pokořili hranice 1000 odběratelů. Pedro je robot a celý to má naprogramovaný tohle.
Minecrafty jsou super a samozřejmě, když dělám IVPčko na Minecraftového youtubera, tak by si ty Minecrafty měl pouštět, já vím, ale stejně tady teďka hledám nějaký video, kde bude i Pedrův rypák, protože prostě to je to, co mě baví úplně nejvíc, že jo? Yes, našel jsem to! Vlog číslo 1, půl roku na YouTube. A jestli se nepletu, tak tohle by mělo být první video, kde Pedro ukázal rypák. Ahoj, já zdravím tady Pedro a vítám vás u mýho prvního vlogu. A jak vidíte, tak jsem v nějaký zahradě, ne v nějaký. Tam měl ještě zahradě, Pedro docela vlasy, co? Říkal, že ten první vlog bude takový jakoby vtipný, když bude takhle z přírody. Takže Pedro v přírodě umí, no, jo. Ono to společenský stigma je tady tak trošku do dneška, že pokud jste youtuber nebo obzvlášť jako herní youtuber, takže vlastně nevíte, co je to denní světlo nebo sluneční záře. No, přijám to trošku celý jako směšný, jak tady mluvím do toho foťáku. To je taky věc, na kterou člověk zapomene, že prostě před těma 10-11 lety bylo opravdu divný vzít něco digitálního, nějaký stroj a začít se s ním povídat. Dneska, když už prostě projdete městem, tak běžně vidíte, že jsou lidi na FaceTimeu, že si lidi prostě něco točí na své sociální sítě nebo jako nějakou vzpomínku, ale prostě actually si sednout před 10 rokama, obzvlášť na veřejnosti třeba, a začít si povídat s kamerou nebo s telefonem, tak jste byli normálně ready na Bohnice. To je jako jednosměrná first class jízdenka do Bohnic, to vás jako nic jiného nečekalo. Pedro's Vlog 2, jen tak ze srandy. Já vás vítám u takového jednom krátkého vlogu. To sedí v jedničkový oktávce, ne? Je to jedničková oktávka? Pracovat. Pedro, i paní Pedrová v pozadí mají očividně velkou radost té prdelky. Svíci! Ahoj, no jasně, a to ještě ani nebyla Sims 4, že jo? Proč je tady ten Spike? No pochopitelně, vy prasáci! To mě bylo úplně jasný, že když na té timeline si jedu na Spike, takže tam bude prostě klasický prcání. Tak Pedro. Pedro, pochlap se. Pedro to dokázal. Hele, hele. Já jsem úplně zapomněl, že tohle lidi actually točili na YouTube, to je fakt wild. Tady Pedro a vítám vás u takového krátkého vlogu. Já vám nevím, přátelé, já čím víc koukám na toho mladého Pedrouše, tak si říkám, že víc a víc platí takový to, jak se říká, že chlapi zrajou jako vínko a Pedro opravdu vyzral, protože když se podíváme na Pedra dneska, úmyslně jsem našel fotku bez čepice, jo, aby tam nezakrýval nic, tak i prostě, hele, schodit ten zbytek vlásku, co tam měl, nechat si narůst pořádnej plnovous. A za mě prostě naprostá bomba. Fešák. Takovýho videa ohledně CraftConu, na kterým jsem byl, na kterým mě mohlo spoustu z vás vidět. Tohle to je jenom takový úvodní vlog, co je dneska vlastně za den. To byla asi dobrá kalba, co, Fedrouši? Jdem na to, jsem zvědavý, koho všeho uvidíme. To je house! Čím to jak vypadá? Já jsem si myslel, že tam Pedro hraje s fanouškama. Chápete, že všichni tyhle ty děcka mají teďka práci, založený rodiny, prostě postavený domy. To už je fakt strašně dlouho. Já jsem se bohužel nikdy na žádný CraftCon nepodíval. Ani na 4Fans, na žádných takovýchhle OG akcích jsem já nikdy nebyl. Moje první YouTube akce byl YouTubering 2015. Takže tady já jsem Logi a jsem tu s Párečkem, Petráčkem. Tady toho teda moc vidět nebylo. Pedro točil hardcore Minecraft. Počkej, tak to chci extrémně vidět poslední díl. Moment. Krásně, slyším hokej. Pedro je tradiční Čech, to se mi líbí. U dalšího vlogu z mýho života, nebo něco takového, já nevím, jak jsem to nazval. Já jsem fakt nikdy nechápal ty lidi, co prostě. To byla fakt zvláštní doba. Já vím, že za 10 let, jelikož je tohle video 10 let starý, tak my si za 10 let budeme taky říkat, jak je možný, že dneska lidi nosili tyhle účesy, že s tím vypadali jako úplný kreténi, protože prostě bude úplně jiná doba. A úplně jako jiný trendy, ale tuhle z tu bratku. Nechutnou, já nikdy nepochopím, proč lidi nosili. To vypadá fakt strašně. Venčím syna. Jako kdybych šel na houby a naproti mě v lese prošel týpek s takovýmhle houskem, jak táhne kočárek a ještě by se u toho natáčel. Tak to svoje houbaření ten den zvážím. Já vás zdravím, tady Pedro alias Vypelichalý kuze. Co řekl? Já nemůžu být jediný, kdo se dívá na tyhle dva a neříká si, že vypadají jako otec a syn. Přitom Pedrovi je 630 a Hausovi je 30. Tudíž tady máte teďka pohled na 20-letýho Hause, což znamená, že mu je tady jako mě. To je jako kdyby to byl teďka můj spolužák. A vedle něj stojí 26-letý Pedro. No teda. Vítám vás u dalšího dílu našeho let's play ze hry Minecraft z hardcore módu. Já už vím, já jsem si chtěl najít poslední díl, kde bych se podíval, jakým způsobem v tom hardcoreu Pedro chcípne. Ale on actually toho draka zabil a udělal to na streamu. Další CraftCon! To byl Artix? To byl malej holobrádek Artix? Viděl jsem správně? Jo, je to Artix. Fiola z Indiana, jasně. A ty.
Wow, ta energie tam, ty vole. Dnes bohužel nebude žádné herní video, protože mi nějak zlobí upload, respektive mě opět trolí YouTube. Snad už zítra bude vše OK. Pokud se ale nechcete nudit, můžete mrknout na moje další kanály. Ahoj. To začnu dělat taky, když nebudu stíhat IVPčko, stejně jako dneska. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro. A vítám vás u speciálního videa, ve kterém si řekneme něco málo o turné LP Mega. Takže o čem to vlastně celý je? Jedná se o sérii festivalů toho nejlepšího z online zábavy. Takže já úplně vidím paní Pedrovou, jak za ním po videu přijde. Včera jsem prala a včera jsem ti všechny ty trička naskládal do skříní. Vlog o k***a s Jirkou Králem, takže předpokládám, že to bude nějaká návštěva polská, že jo? Ne, chlapi, ty vole. Samozřejmě pochopili jsme referenci. Ahoj, já vás zdravím, tady Petr. Jak tam prostě sedí v té úplně rozbraný místnosti hotelový. Typný věc, ráno v autobuse s Johnny Valdou jsme zjistili takovou zajímavou věc. S Johnny Valdou? Johnny Valda má Mustanga. A toho Mustanga má na plyn. Když nám to na poprvé řekl, tak jsme si mysleli, že jsme se mu smáli. Co se nějakých Pedro největších videí týče, tak jeho největší video je rozmlácený notebook prank. To si pamatuju moc dobře tohle video, protože si myslím, že to bylo přímo na House, že jo. 4 miliony zhlédnutí a House bude actually naštvaný. Ahoj, já vás House zdravím, bude Pedro, hodně naštvaný. Dalšího pranku na House. Tohle video si pamatuju, když vyšlo. Vůbec nebudu čekat na to, jestli mě on vyprankuje a prostě udělám prank na něj já. To byla asi actually nějaká série Prank Wars a přiznám se, že si nejsem jistý, jestli to bylo reálný, nebo jestli to bylo nějaký jako vzájemný promo plus nějaký sponzor v tom, ale myslím si, že to bylo real, nebo posoudíme, posoudím po 7 letech, poprvý teďka. To je fakt hustý, ale tohle udělat. Já vám nevím, ta kamera, je to real? Buď v klidu, prosím tě. Můžeš mi to, kámo, vysvětlit tohle? Kámo, sorry, fakt sorry. Kámo, to si to myslíš vážně? Ne, jako mi je to dobrý, protože prostě představ si, že přijdeš domů ke kámošovi, u kterého máš noťas a on ti řekne, že se stala nehoda. Ale ten noťas, to není, že by měl škráblej roh, on je rozprdaný, on je úplně na sračku, že jo? Zíle mě spadnul na zem, ty vole. Sorry, ty vole, fakt jak, tíbe, to si to myslíš vážně tohleto? Kámo, fakt... Můžeš to mi vysvětli mi, jak se tohle stane, ty. Tohle je prostě totálně dobrý, to, okay, já tomu asi věřím, já tomu hrozně, moje dětský, já tomu chce hrozně věřit. Já jsem tady posl... To myslíš vážně tohle? Ty si... Co se si... Ty si jak se mi vychlavu? To je prank. Ty vole, měl ho držet díl. Pedro změknul hrozně tady teďka. Jasný, ale House je furt v šoku z toho. To je dobrý, že to je prank, ale House má furt roz... noťas, že jo? Prank? Jo. Přijde ti tohle jako prank, ty vole, já tam měl data, ty vole, myslíš, že tohle tu je správný? Kámo, ty se na ten novou vždycky nadávám, kámo, to se jak je hrozné. Ale to je jedno. Ten, sorry, ty vole. Já, jdi do prdele, si sorry, fakt jdi do prdele. Wow. Vem si to, ty vole, yes. Sprav mi to a jdi do prdele. Já na tebe sedu, ty vole. Sorry. Já jsem tě v životě jako nevyprankoval. Ta Houseová reakce je harsh jak svině, jasně. Jsou lidi takový ty, že jo, sigmy, který by tam jenom seděli a jenom by čekali, co bude a vůbec by kontrolovali by své emoce. House je moc nekontroloval, ale furt si myslím, že ta jeho reakce je relevantní k té situaci, ve které se ocitl. Nauč se, jak se dělají pranky, vole. Sorry, kámo, to nečte, vole. No domů, vole. Kámo, počkej, vole, počkej, kámo. To nejsou pranky, počkej, kámo. Oni, ten background je vlastně takový, že Pedro a House spolu dělali v kanclu, nebo stříhali, nebo točili v kanclu, oni spolu prostě měli sdílený prostor. Přímo na Houseovou Wikipedii je napsáno, že dříve sdílel kancelář s Pedrem a v roce 2017 se odstěhoval, takže ty spolu actually ten kancel sdíleli dlouho. Minutu. Já prostě nemám na to. To je úžasný, on prostě pořád valí do toho Pedra, že je úplnej k***, že mu prostě rozmál noťas. A ten Pedro, v klidu, sedni si. A teď mu tam ještě nastavuje tu kameru, ho tam fokusuje, posadí si ho tam. Já nemám na novej, prostě vole, takhle se pranky nedělá. Kámo, to je krabice od novýho noťasu. Tohle je krabice od novýho noťasu, který jsem dostal. Jak se spláchnul a jenom vidíš těch očích. A víš, čí je tenhle ten notebook, kámo. Ten je tvůj, chápeš to? Ten je tvůj, tohle ta hudba nesměla chybět. Teď si vezmi, kdyby Pedro ale actually zapomněl na ty disky, víš co? A prostě je to fakt a ten House by tam saděl s tím novým noťasem. Ale bez těch dat! Nevím, co bych s ním dělal a řekl jsem si, že to by určitě udělal větší radost než mě. Ale tohle je actually fakt hustý gesto od Pedra, protože jako jasně dostal to od Lenova, přijde prostě za tou značka, ale furt mohl to střelit, mohl si to nechat, mohl to hodit někomu z rodiny a on se prostě sebral a hodil to Houseovi. To je hodně hustý gesto. Přísáhám, že v tom je notebook. Je v tom novinu. Je tam ten, co si řekl. To by bylo top, kdyby to rozbalil a tam by bylo prostě hovno, tam by bylo prostě nasráno v ty krabici. Fakt, že jo?
pusa v plamenech prank. Jo, to celý to bylo o tom, jak se tam tlevil do té kamery. Čumte, jak se tam tlevil do té kamery. Celý vlastně ten prank je o tom, že Houseovi na pizzu hodil nějakou hodně spicy omáčku, ne? Tuším. Jak... jak jsi tam... Pálí, veď? Jo, tohle byly dobrý videa. Věřím, že v té sérii, protože těch videí tam bylo víc, takže tam bylo něco trošičku přiškrcený nebo trošičku sehraný. Ale pane bože, tohle byl úplně top content. Proč se dneska nedělají pranky? Potom má Pedro druhý kanál, ten se jmenuje jenom Pedro. Tady v téhle já youtuber knížce jsme se mohli dočíst, že Pedro měl kanál Pedro's Voice, tak to je tenhle ten kanál, akorát ho přejmenoval. Tady má třeba Pedro cover na písničku Ashes od Celine Dion. Hele, pro mě tohle není, já nejsem úplně cílovka, ale stejně mi přijde neuvěřitelný, že Pedro jako člověk, který prakticky posledních 10 let seděl u Minecraftu, byl schopný udělat i tohle dílo a zároveň je to člověk, který rybaří, který chodí na čundr, který prostě se stará o 3 děti. Já bych řekl, takový vše uměl. No a potom Pedrův třetí kanál, nebo bývalý kanál, jak můžete vidět, se jmenuje Adam's Life. A teď si možná říkáte, hej kámo, to ale není Pedrův kanál. Tohle to byl Pedrův kanál, jmenoval se Pedro's Fun, třetí kanál tady, z téhle knížky. A je to už kolik? Už je to 3,5 roku, co se Pedro rozhodl tady ten svůj Pedro's Fun kanál odevzdat, udělal o něj tuším nějakou soutěž, kde víceméně řekl lidem, ať mu naposílali nějaký videa, nebo co by s takovýmhle kanálem třeba oni dělali, kdyby měli možnost ho získat. A vyhrál to Adam, což je člověk, který vlastně v postupu let točil videa o tom, že si přestavoval dodávku. Totálně skvělý content, který v zahraničí fičel úplně o 106, v Česku to nikdo nedělal. Takže ty videa se chytly, ty videa byly super a Pedro byl nadšený, že jeho kanál dal do rukou někomu, kdo tam nezačal jako fakt dělat ostudu, kdo prostě nezneužil toho jeho publika. No a když se na to koukneme teda teďka ze současnosti, tak poslední video na kanále je přestavba sanitky první díl a asi taky poslední díl, nebo zatím poslední díl. Protože už je to 7 měsíců od posledního uploadu. Tady Adam asi nesplnil trošičku to moto, co má na banneru. Nezapomínejte tvořit, mám pocit, že Adam zapomněl. No a pak teda samozřejmě Pedrův třetí nebo čtvrtý kanál, ale aktivní, nebo jeho vlastnictví třetí kanál, tak je Pedrův svět, což je jeho teďka nejnovější projekt. A takovýhle projekt je za mě actually úžasný. Tohle je opravdu content, ve kterém vím, že se Pedro vyžívá úplně jako plnýma douškama. Čili je to téma, na který bych někdy hrozně rád navázal, klidně nějakým povídacím videem. A to je téma autentičnost, nebo taky takový to rozdělení té persony. Je to úplně to stejné jako první věc, co mě teďka napadá. Prostě byl Hogi, že jo, youtuber, který si všichni pamatujete, tak točil videa hodně pro děti. Bylo to takový, že tam nebyl úplně sám sebou, byla to pochopitelně nějaká jako přetvářka, což nemusí být nutně špatně. A potom si založil kanál Petr Lexa a tam prostě točil casual vlogy ze svého života. A byla to pro něj prostě obrovská úleva, protože mohl v těch videích být sám sebou. Tudíž každý tvůrce, dřív nebo později, který točí přes nějaký alter ego, tak prostě po čase bude chtít najít to svoje pravý já. A to svý alter ego, který třeba používal spoustu let, tak se bude snažit upozadit. Protože prostě čím díl se youtuber nebo člověk schovává za nějakou personalitu, která jemu osobně není blízká, tím těžší je to potom z dlouhodobého hlediska se s ním ještě dál spojovat. Takže to je teďka konkrétně i situace Pedra, protože Pedro oznámil víceméně, že s gamingem dřív nebo později skončí. Je to právě tohle video Konec se blíží, který jste mohli vidět i v tom 30-vteřinovém segmentu na začátku. Takže co teda teďka Pedro dělá, jsou hlavně videa z Farming Simulatoru, občas se tam objeví i nějaký Minecraft, tady zkoušel podcast. Ale obecně prostě i v tom videu, kde oznamoval konec, řekl, že už se bude soustředit opravdu a čistě na věci, které ho baví. Což znamená, chvilku po vydání toho videa rozjel znova Mafii, protože na ní měl extrémní chuť a věnoval se právě kanálu Petrův svět, kde obzvlášť v té době vycházely samý tyhle ty Irlo videa, které ho prostě bavily víc. Ještě teda taková moje úplně poslední myšlenka na závěr. Pedro v tom videu, kde se bavil o tom svém konci, nezmínil, že na YouTube skončí úplně, ale zmiňoval tam minimálně ten konec toho gamingu. A řekl, že si nemyslí, že už vydrží další 2 roky, protože už prostě v tu dobu to tak opravdu necítil. A v tuhle chvíli to je od vydání 1,5 roku. Je možný, že trošičku změnil názor, je možný, že v gamingu bude ještě chvilku pokračovat. Ale i na tom jeho kanále Petrův svět už teďka 4 měsíce nevyšlo žádný video, takže já jenom doufám, že si Pedro najde to, co hledá, nebo že si našel to, co hledal. A ať už bude v životě jenom šťastný, ať už to bude za přítomnosti té jeho YouTube kariéry, anebo ne. Protože stejně jako nám to udělal Jirka Král, opravdu nikdy nevíte, kdy youtuber vydá svoje poslední video. Takže Pedro, díky za skvělý dětství, vám všem ostatním děkuju za to, že jste se koukali, že jste si se mnou zazpomínali. Rozhodně víte, co máte dělat, pokud se vám video líbilo. Já se na vás těším příště. Mějte se krásně. Ahoj.